Dnes mám pro vás zajímavou nemovitost ve výjimečné oblasti Českého ráje. Vítám vás v obci Klokočí, kde bych vám chtěl představit rodinný dům s nádhernou zahradou, moderní garáží a krásnými výhledy. Pojďme se na to podívat. Celková plocha pozemku činí 897 metrů čtverečních, kdy zastavená plocha je 320 metrů čtverečních a zahrada je o výměře 577 metrů čtverečních. Je napojený na inženýrské sítě, elektřinu a obecní vodovod. Odpad je aktuálně řešený jímkou s přepadem, ale je zde možné postavit čističku odpadních vod. Dům je postavený z porobetonových tvárnic Itong. Má sedlovou střechu a je kompletně zateplený. Zabezpečení domu je pomocí alarmu. V domě se nachází nevyužitý komín, díky kterému můžete umístit uvnitř krb. Rodinný dům disponuje 6 pokoji, má 2 kuchyně a 2 koupelny. Je řešený jako dvougenerační. Kolaudace proběhla v polovině roku 2013 a celková podlahová plocha činí 189 metrů čtverečních. Vytápění domu je pomocí tepelného čerpadla vzduch-voda. Na rovinatém pozemku je garáž, která byla vybudována v roce 2021. Je zateplená a je tam přivedena elektřina a topení. Dále se dá parkovat na pozemku za elektrickou bránou, která je 2 roky stará, kdy se souběžně dělalo i nové oplocení. Je obývaný převážně sezóně, ale celoročně se uvnitř temperuje. Dům je vhodný pro celoroční užívání, je možné ho využívat pro trvalé bydlení. V obci Klokočí se každoročně pořádá v létě Klokočský festival a v okolí jsou 2 restaurace. Obchod s potravinami je v blízkých Drahotuších, kde je také nejbližší zdravotní středisko a další obchody. Chcete mít klid a přírodu na dosah ruky? Neváhejte mě kontaktovat a rád vám váš nový domov ukážu. Mějte se hezky a brzy na viděnou.